současné době, to znamená tedy na konci prázdnin, začne rekonstrukce části Palackého ulice. Bude navazovat na předchozí rekonstrukci ulici Bezručovy. V oblasti kolem zimního stadionu pokračujeme dál v rekonstrukci a opravách komunikací. Vlastně navazujeme na opravu Bezručovy ulice a teď vlastně začínáme ulici Palackého, která v úseku od Valštejnovy ulice po ulici Novou dostojí velkoplošné opravě. Úsek Palackého ulice, který bude rekonstruován, končí ulicí Novou. Co vše bude upraveno? Chodníky, samotná komunikace, která dostane obalenou, veřejné osvětlení. Tohle to bude dělat správa majetku, protože se jedná o velkoplošnou opravu. Upravou uvedených 100 metrů Palackého ulice, ale rekonstrukce právě v této lokalitě rozhodně nekončí. Bude dále navazovat, to už bude dělat ale odbor investic, rekonstrukci ulice Palackého od úseku Nová směrem k nádraží, včetně těch přilehlých ulic k těm panelákům. Tam se bude do hloubky, vlastně budou se rekonstruovat kanalizace a tak dále. Důležitá je také položka za rekonstrukci. A zde město ušetřilo. Částka, která je vysoutěžená pro tuhle ten úsek, je 5,5 milionu korun, což je zhruba o milion korun úspora oproti předpokládané částce. Podstatný je i termín prací v Palackého ulici. Stavba začne 23.8. a bude do konce roku by mělo být hotovo. Každá rekonstrukce samozřejmě přináší i své komplikace, a to především pro místní a v oblasti dopravy. Tady ale věřme, že všechno proběhne v klidu a v termínu a ke spokojenosti nejen místních, ale vůbec všech obyvatel Chebu. MVTV, David Petřík.